Všimněte si toho množného čísla. Když se někdo kouká na film Pána prstenů, dojde nejspíš k závěru, že v něm elfové mluví nějakým elfím jazykem, zkrátka elštinou. Proto se tento název také hodně používá. Je to však mylný předpoklad, protože elfí jazyky jsou dva. Nelze je tedy nazývat elštinou. Jmenují se kvenejština a sindarština. Kvenejštině se také někdy říká elfí latina. Používá se hlavně k uměleckému vyjádření, tedy pro písně a básně. V běžné mluvě se používá pouze v elfí zemi Valinor. To je ta země, kam odplouvali všichni elfové ze Středozemě. V tom druhém jazyku sindarštině se také někdy říká jazyk šedých elfů. Šedí elfové jsou ti, kteří zůstávají ve Středozemi a proto se tam tento jazyk používá k běžné řeči. Z toho vyplývá, že postavy Pánovi prstenů mluví právě sindarštinou. Pro běžného milovníka Tolkienova světa je však mnohem dostupnější a známější kvenejština. Máme k ní i učebnice. O sindarštině máme bohužel mnohem méně informací. Hlavní rozdíl mezi oběma jazyky je gramatický. Gramatický prvcích a ve zvuku. Sindarština se podobá keltským jazykům, zejména roštině. Kvenejština je podobná finštině a také trochu latině. Oba jazyky jsou udělané tak, aby se dali odvodit od stejného základu, ale vyvíjely se každý jiným směrem. Kvenejština má velmi charakteristický zvuk a proto i přísná pravidla pro tvorbu hlásek. Abyste si to mohli lépe představit, přednesu vám jednu kvenejskou básničku, která má název Tarama Trasta Tartany. To znamená, ať duší do nás velmi. Tarama Trasta Tartany tamuje nože, Rasta Olina Angane, Kamino Toupát Nimorme. Atiko Tinkor Tempre, Gornosen et Versailles, Laalastuval, Metenoino, i Ukal Aulaile. Anuti Tanuvalme, Nutien Maria Punkve, Rasta Sulutimnar, Tinkolon Elvenume. Někteří lidé se o elfí jazyky, Někteří lidé se o elfí jazyky, zejména kvenejštinu, zajímají natolik, že se jí naučili mluvit. A proto by dokážou překládat písničky nebo skládat písničky na polkách. I já kvenejštinu studuji a doufám, že ji jednou budu také.